Čus, já jsem Šivrýka a dneska tady další videjko z Minecraftu společně se Simonem. Zdravím! Lidi, dneska je velikonoční pondělí. Ano, dneska tady máme velikonoční pondělí, tak jsem si říkal, že bychom si mohli udělat něco speciálního a dneska tady máme speciální velikonoční lucky bloky. Jak si můžete všimnout, za náma jsou obří vajca, kterých v podstatě, když na ně pravým tlačíčkem kliknem, tak se nám ukáže nějaká speciální věc z nich vypadne. Co jsi dostal? Birčut. Aha. A víš, co se robí na Velkou noc? Ne, to se nedělá. Ne, nic takového, nebudeš mě flákat, já nejsem holka, hej. To... Jo? No. A sorry, tak u těba se to ti lehko pomílí, víš. A co? No, nicméně dneska budeme teda otvírat tyhle ty vajíčka. A jenom koukám, že možná je to trošičku takový buglý, že zostávají, no, ale a to nevadí, že právě, jako o to větší radost. Právě, no. Můžeš, Remo, přijdeš? Oh, ne, to, jako ne. To jsem nechcel, sorry. Ty, rychle s ním pryč. Co jsi za Batmana? Co to sakra? Nejdeme ho žít svým vlastním životem, dobré? Dobře, já budu doufat v to, že nám tady nic jako dalšího neudělá, nicméně, abyste si teda všimli, asi jste to poznali, tak tahle ty věci s těma vajíčkama, tak to je teda pomocí komandu jednou, takže je to 1.9.4. Takže to asi trošičku je rozbitý, jak tady možná on tady koukáme. Lidi, nebudeme to tady zdržovat, pokud se vám bude veliko líbit, nezapomeňte hodit like, když bude tady třeba například klasicky 1000 lajků, tak bude vaše paráda, napište nám do komentářů, co jste si vykoledovali. My jsme se vykoledovali tady nějaký vajíčka, který teda nám furt padají. Ježiši Kriste, co to? Pomeň začat rychleji, hlavně nepokládat ty vajíčka, lebo to jsou ty Batmany. Jo, právě no, jako ty zase taky dal, viď? Možno. Ježišmarja. Kolik jim umožeme? To není možný, boha. Nemůžeme ho zabít, to je hrozný. Bo to nejde zabít. Jedině, že by tu fungoval tento komand. Ne, nefunguje. Jo, a já už mám skoro... plnej inventář těch vajíček, dobré, to paráda. Pojďme to vrnout lidi, jdeme na to 3, 2, 1, teď a uděláme to tím stylem, že dáme si 10 minut na to, momentálně mám 28, dáme si 10 minut na to, aby jsme teda otevřeli co nejvíc vajíček, v podstatě pravým kliknutím se to teda otvírá, takže uvidíme. Wow, dostal jsem slepici, co ta slepice dělá? Počuvaj, ty modré, to je jaké svinstvo. Jo? Ta no je to... neudělala nic. Okej. OK, TNTčka, počuvaj, ale já mám pocit, že konečně budeme mít fakt vyrovnaný souboj. No, já jsem teda vůbec nic zatím nedostal, já jsem dostal sem další vajíčka. Já jsem na tom celkom pohodě zatím. OK, mě z toho spadly envilky. A teď se to u konce laglo. Simone, co si sakra děje, hej? Je to kibi mentory? Au. No, víš... Ano, je, rozumím. Je no, je tady no, je pravda. No to celou dobu chápem, pohodě. Je to tady pěkně jak zničil, koukám, co se sakra děje, hej. Jako je to tu, počkej, to jsme iba začali, ono to tu už vyzerá strašně. Já jsem dostal tulipány a koukám, že i ty zajíčci se začínají trošičku lagovat, to nevypadá jako, že moc dobře, no. To nevyzerá vůbec dobře, ale to, co mě víc děsí, je to, že jediné, co na těba mám, co můžem použít, je zatím, tak já nevím, Flint and Steel. Je teda pravda, že... TF, možná to vypadávají králíci. Je teda pravda, že z toho nebudou padat nějaký extra jako dobrý věci, to jako nepočítejte s tím. Že ní je? Co máš? Aha, to jste, čo ty? Spawn creeper, všechno možný, blaze, ok. Proč stále horím? Zase mám úplně to samý, paráda. Nevím, proč hoříš. Ale tak užívej si to, víš co? Ale vůbec, tak je to věci, počúvaj. Mně nic nespadlo ještě. Co to bylo? Mně to někam portlo. Tak sam aj, tak já si to budem otvárat zatím. Počkej, Happy Easter jsem dostal, co to je? Ne. To je taky jenom spawn blaze, tak... A Endermighty můžu spawnovat taková, tak... Jo, já můžem toho spawnovat miliony asi. Jo, já mám jakože jenom inventář plný spawnovacích vajíček, jako jo. Nechci fakt to jsme, říkat, jako to je... To jsme podobně na tom. To je fakt jako hrozný, počkej, tak já tohoto... Další. Jo, já to tady nemůžu ani zničit, že paráda. Vezmu si do ruky asi dragonek, ať tím to budu otvírat, jo? Jo, další envilky, paráda. Co tady bude dál? Oh, nice. Pravým tlačítkem. Co jsem dostal?
Jo. Hm, mám první zbraň, Simone. Oj, jakou? Flint and Steel. Já tak těch mám už, těch už mám tak 7. Ale no tak, to je možný. Ne, láva! Dojzlu, dojzlu, vypadni, to není moc dobrý. Vypadá to, že... Flint and Steel a podrý. No vypadá to, že ty modrý jsou teda jako nějaký špatný, to tohle nevypadá moc dobře. Modré jsou svinstvo, já všetky modré, které jsem otvoril, tak to bylo iba svinstvo. Tady z tohohle červeného já vždycky dostanu nějakou slepici, která vždycky vystřelí nějaký vajca, to spavne když tak nějaký další vajca, hej. Jo, další zase spavnovací vajíčka. Takže jak to... je tam pravdě... No. Jak je pravděpodobnost na něco dobré, jako fakt, že normálné, dobré? Já právě jako nevím, hlavně, jako co jsem teda tak viděl, tak by z toho neměly padat žádný, jakoby zbraně nebo tak. A já mám takový blbej dojem, že díky těm vajíčkům, který se tady neustále spavnujou právě, tady z těch pitomejch netopejrů, se nám to tady možná za chviličku dokonce i uvaří, hej? No to je možné. Počkej, já teda možná vyházím teda všechny věci, co mám momentálně u sebe, protože tohoto fakt jako, je momentálně fakt jako neskutečný. Počkej, šup, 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 vyházím to všechno pryč a to máme tady tyjo trošičku seřazený. Jakkoliv je to pěkně zalagované. Právě, totálně, takže já právě asi ty věci prostě, pojď Simon, pojď mi to trošičku tady, šimaria. Jak to chceš prečistit, to se nedá prečistit ani. Já v to doufám furt. Ne, to nepojde, ani nedoufaj. Ne. A bože můj, a dokonce jsem získal aspoň dřevo. No. Getting good. Jo, radši se na tebe portnu, Simone. Ne, já jsem portni, se portnul sám na sebe. Bože můj, neumím jako, se už portovat, ale... to je hrozný. Já nevím, jak to vymyslím tuto, já musím něco vymyslet, něco dobré. Musíme něco vymyslet, já taky teda jako, a zase vaší vajíčka! To jim, tu jim prše vajíčka. No právě jenom mě, já teda nic jiného jsem zatím nedostal než vajíčka. Jo, jako. No to já dostávám to jisté jako, když jsme při tom. A teď jsem dostal vajíčka, který se jmenou It's Spring. A jsou to další flower poty. Wow. Samý flower pot. Co je tohleto? Aha, další tam vajíčka. Tam je flower pot, tam je vajíčka, no veď, ale si, co chceš na Velkou noc, co jiné chceš? To je pravda, jako na Velikonoce, no nic jiného jako dostat nemůžeš, než jako vajíčka, to je pravda, no. No, no. Ne, ne. No, tak když se ti nepáčilo, tak dostaneš kinder vajíčko se zlou hračkou, vidíš, máš to. No, jako to jsem přesně teď komu tady dostal. No, máš to mať. To je fakt špatný, ty kráso. Hele. Prvních 5 minut momentálně už máme za sebou, takže by jsme trošičku jako trošičku přidat, jo? Jak to říct? No, jako já jsem na tom dobré. Jako, já jsem viděl předtím, že měli by z toho padat normální věci a já jsem teda tak doufal, že si z toho něco potom jakoby že si z toho něco vykraftíme, jo? Ale já teda furt se jako žádnou dobrou věc nemám, jo? Jako to je to nejhorší, jo? Že já se snažím. Je, že aj to, co jsem si sem položil, tak nejde mi to vykopat zpět. Jo, že aha. Jednoducho to nedostanem. Nedá. Aha. Já to vidím, že potom asi si dáme souboj prostě jako rukama, jo, nebo jako fakt jako momentálně nevím. Ty nemáš zbraň stále? Ne! Já mám jedinou zbraň, mám tak ten Flint and Steel, jo. Chápem, to je fakt nepříjemné. A to máš ty. Meč. Už máš? Ano. A jako to si ho dostal právě z toho vajíčka? Věc mě je ano. Víceméně, jo, ty jsi to umřel. Víceméně, takže ty jsi ho vykraftil, nebo si co jsi udělal? No prostě to, dostal jsem z vajíčka. Říkáš víceméně, hej? No, já mám golden apple! Aha! Jaj, tak ty jich mám 25 momentálně. Cože? Ne. 30, ok, sorry. To ne. Ježi, další vajíčka! Ještě by to chcel na nějaký ten diamond, aby jsem si to vyrobil. Něco. No diamanty by to mělo taky spavnovat, jo, takže... No veď, aj spavnuje? Jak aj spavnuje, já furt nic nedostal. Hop, tady tečku zapálíme. Ne! Nic takového. To je zase, co jsem dostal, zase další birchwood. Já si jenom udělám dřevěnej meč a čus prostě, jo. Ne, pomazu, ok. Jo, počkej, takže... Umřeš. Aha, takže tak to čo bylo? Aha, to bylo to až teraz to TNTčko, hej? No, jako musím říct, že to docela dozalagovat, lidi. Jo. Oh. Kam je to portal zase, tyjo?
Vždy to portuje vždycky někam, co to sakra jako bylo. Nějaké no, speciální vajíčko. No nevím, ale já jsem padl dolů. O! Oh, to rád slyším. To já si budeš muset asi mě potom portnout, hej. Hej, já už jsem rád tam padl. Jo? No pojď, já jsem si tu už postavil plošinku. Měla to spavně mimo síce, ale mám tu plošinku. To by měli třeba ani otevřít, to je zase zajímavé. Aha, proto mi to nešlo otevřít. Jo! Paráda. No, prostě jsem spadnul někam do vojdu zase. Co tam je zase pravda? Co je tohleto sakra za vajíčka, boha? Takovýhle nejlepší lucky boy, jaký jsme mladý. No, to teda. Protože počkej, já se portnu na tebe, protože tohle to není možný. Okay. No jo. To jsou fakt ty nejlepší lucky bloky, ty krásno, no, nevím, no. Ukaž, ještě já pokliknem párkrát tu modru. No já s toho mám tak samý jako takový divný věci, tady třeba prostě. Jo, to třeba jako vůbec totálně nechápu, co sakra je. Jo, teď tady mám dvě vajíčka najednou, to je taky zajímavý. Nejlepší je to birč, který dostaneš vždycky z flintu, víš, jako, teda ne z flintu, ale máš flint, ale volá se birč. No, počúvaj, já nechápem, já jsem povedal, že možno bude vyrovnaný souboj, ale ten souboj hlavně bude asi nekonečný. No to teda. A tak jako ty máš aspoň meč, víš co, já ho nemám. Ne, no. Lava. Tak. Aspoň, že tak. To ne. No zase it's spring, jasně, dostávám hity zase furt. Žádný diamant. Proč mám pocit, že ti žluté vajíčka dávají iba vajíčka? Žlutí dávají jenom vajíčka? Mám taky pocit. To je pravda, no možná jo, a červený zase spavňují slepice, jo. Oh, to je nějakou slepice, ukáž? A fakt? Jako fakt to spavňuje prostě jenom slepice, no je to fakt zajímavý, já jako zkusím třeba, jak se to laguje. Lidi, to je hrozný, možná jsem to měl dát víc ramek, ale hodně se to začíná lagovat, ty kráso. Když tak laguje, čo tak sem hodit nějaký ten flower pot? Ne, prosím ne. Žádný flower pot. Ale však neprestane to někdy, pozri, tento už vyzerá, že prestal, že už je tu iba jeden. Jo, až tak. No až tak. Aha, ne, těch flower potov je tu všade nějak tak milion asi. No, další vajíčka, nebo co to bude, ne, to spavnou krániky. Počkuvaj to, jak to, čo tu robí, to normálně už laguje, tu je tak 30 FPS možno. No, počkej, já se schválně kouknu, no momentálně mám 26, hele. No, jako to si jen tam, to si ještě nebylo tuto, potom, tuto je to úplně v pohodě, tu je to byl? Tam jo, no, počkej, 26, 28, no, vypadá to dobře. Je jo? To také no, že to bude super pepičko. Kolik máme času ještě obdobu? Hele, teď jsem se právě kouknul, přesně jedna minuta zbývá do konce a já nemám vůbec nic lidi. Toto je fakt špatný. Právě jsem vykl na vajíčko, které odbuchlo hned. Nemám nic, čím bych mohl Simona zabít, jo. Prostě nemám, to je. To jsou fakt úplně nejtěžší lucky bloky, co jsme kdy jako dělali nějaký. Ne, začíná to tady být docela špatný. Dnes takže, to vidím na výhru. No, já to vidím taky, jakože asi vyhraješ, protože já mám jedinou věc, mám teda jako zapalovač. Ten mám těž, parka. No a pak mám nějaký ten birč, se kterýho by si teda možná mohl udělat, no, wow, lava. Se kterýho by si mohl teda možná udělat nějaký mečík, ale uvidíme, no. Takže už ti došlo, odkam mám meč. Jo takhle, tak jsem nabral. Ano. Hele, můj rage v této hře už došel až tak, že už tady začínám zabíjet ty králíky, jo. Keby radši zabiješ toho netopíra, že to tu celé spamuje. To nejde. No, veď toto. Počkej, na toho králíka jsem se snažil pravým kliknout, to nefunguje to. Aha, takže já jsem přišel na jednu super věc. Ono, ta žlota nie že len spawnuje vajíčka, ta žlota spawnuje ještě králikou, ktorí letia. No, právě. Aha. Právě. Ještě těch věcí je. No, lidi, koukám, že mu tady teda čas vypršel, doufám, že Simon nezískal nic extra dobrýho za ten čas, tady, co jsme měli. To jo, asi se jdeme do toho pořádně vrhnout, takže já si tady vezmu tyhle ty dvě věci, které teda jsou jakože jediný asi dobrý. A pak si vezmu tohle. No a jdeme si. Premýšlám nad ultimátnou taktikou. Jakou? No, já ti můžem v podstatě zalagovat počítač.
Ne, nic takového. A tak víš o tom, že potom by to jako nedál nefungovalo, hej? Co by znamenalo moju výhru, že jsi se vzdal? No. No. Nic takového, to by se nic takového nestalo, hej? No dobré, tak to nespravíme, vidíme, že? No, okej, okay, takže hele, budeme teda tady na tohoto místě. A i když to je teda totálně zalagovalý, tak vstej. Ještě se mi dá to vajíčko, hej? Ještě se mi neaktivovalo stále. Jo, myslíš to jabko. No. No, tak počkej, tak já taky budu teda držet, budeme chvilku čekat, než se zaktivuje jabko, jo? A? Mám to taky, nice. Takže rychle, než nám to uplyne. A jo, můžu se jít rychle do toho vrhnout, že 3, 2, 1 a jdem na to. OK. Nevím, kde jsi, Simon, jo, takže v pohodě. Proč jsi tím zapalovačem, ty jsi nevykraftil meč? Mám, ale... Já jsem to chtěl... Ne, ty hajzla, ty mi to tady budeš zapalovat, já jsem spadnu dolů! A nejhorší na tom to, že já nemůžu zničit nic, protože já se odsud nemůžu dostat, jo? Ano, ano, vidím. Oj, no žádné také, že mě sem dostaneš. Nebudeš mi zapalovat, hej? A ty už dlouho nebudeš mít ten regeneration, preca, ty už ho nemáš ani. Padaj! Počkej, aj ti něco uberám, či? No, moc ne. Počkej, já se s vámi kouknu rychle. Aha, my to mám na písmu. Ah, už se nedivím. OK, tak počkej. Jednoduše. Jakže? Hej, nic také, hej! Ne, vážně! Co furt padám do těch děr podělanejch? Počkej. Dobré, hele. Pojď sem. Ty máš ještě regeneration, jak se ho užij. Nemám. Ty kráso. A mě je tam ještě jedna devítkovej teda PvP systém, jo, to ještě je horší. No, tak jako raj na 14, když jsme s tím nepomohli, těž moc. No, to je pravda, no. Počkej, to je ten najhorší fight v dějinách lucky blokou normálně. To teda. Pojď. Kolik máš HP? Ubírám ti už něco? No, jako něco jsi mi ubral, ale že by to stálo za změnku, to nevím. Já vždycky do něčeho hitnu a většinou to tráva, která je kolem tebe, protože ty se najednou spavneš někde jinde. Kolik máš HP? A dvě už jenom. To máš vyhrané, hej. No tak ty jsi mi ubral asi taky tři, no, tak. Kámo, no tak! Ne, no, je to tam. Máš nějaký HPčka minus nebo nemáš? No, 3,5 si mi dal dolů. No, tak jako aspoň ještě něco, jsem, jo? Ještě jsem mohl použít ultimátnou zbraň. Ne. Aha, ne. Jo, to by byla celkem ultimátní zbraň a bylo by to daleko rychlejší, to je pravda, no. Takže, počkej, proč jsem ti to nehodil dole do té... Proč mi to nenapadlo? To je pravda, no, musím tam hodit do té děury, hej. To by bylo rychlý, jak jsem měl, tak nevadí, no. Lidi, já to nebudu prodlužovat, protože tohle je fakt jako nejzalagovanější za prvé a nejhorší PvP souboj, co byl. Takže... Radši jdeme odsud, doufám, že se vám video líbilo, pokud jste like, koukám, že teda creeper, který za mnou teda se spavnul, tak teda půl hodiny ještě čekal na to, než teda jako vybouchne. Čušte na to. Máš čas, pohodě, zatím ukončím video. Dobře, takže mám čas, doufám, že se vám video líbilo, pokud jste like a než si tady teda creeper si uvědomí, že by měl vybouchnout, tak my se vás těšíme, někdy příště, mějte se, čus! Čau. Počkej. Až teď!